no, kenu. Záda jsem dostal. Přímo nade mnou, 205. Dva. Leží. Musíš, Palče, musíš ty. Najednou se hodím a smrdí, vole. To se jeba do palce, asi hovno, co? Jo, jde k nám dát 6, not vestu z 330 kluci. Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out then fill the hole. Tell me apart. Tohle je docela hrůzu, když jí dáte, tak myslím, že vypadnou. Come and get it.
ulici, ty vole. Tak to hodně zavolí tady to. Cože, pánev? Cože? Cože, pánev? Sorry, kámo. Úplně jsem nic nešel, úplně plank. Oh my god.